kde jste, sakra, já vás vůbec nevidím. Tebe doma na parkovišti. To jsem. Co? Byl Patrika. Tak já si vás podám klidně oba dva, jako víš co, sám. Kolik je hodin? Jsme až teprve teďka dali pomoc. Ty vole. To byl první výhra, vole. Škoda no, jejich první výhra, jo. Tak jdem na to, jdem mi vy zabíjet. Počkej, pojďte, já teď tohle hru volám. Jo, ještě to bude. Kole, potom budu taky tam. Já říkám po tuto. Tak dělejte. Rodní slow motion. No. To je on? Tak druhý, dobře. Tak už bude. Hurá! Ty vole! Tak molotov, ty vole. A kam já to házel to? Nelez tam, nelez tam bote, nelez! Kokot bot. Ne, na prčit! Hej bože, vy jste si asi dali 5500, je to do prdele. Možná nechtěně, možná nechtěně. Jo, ale jo. Já mám stovku, já mám 15 HP. Polymius, Polymius cheatuje, kámo. Jaká jsi, vole? No dal jsi z 500, dal jsi z 500. Tak nechtěně, tak soráč, no. Jo, jak nechtěně, ty vole, ti do řekli jsme žádný 500. Jo no. Já jsem si koupit granáte. Jo, jak pe. Tak pojď. Pojď, ale, no tak ty vole, ta se tam nejsem do prčic. Ty vole, kámo, what the f. Ty vole, kámo, what the f. Dáme ještě jednu potom za teroristy, jo? Okej. Okay. To si dávaj za solo, pěti vám. Ne. Aspoň jedno kolo, kámo, hej. Jo, aspoň jedno kolo. Jakých dalších 10 minut, vole. Ne, jenom 5, jenom 5, my to rychle vystřílíme, že jo? Tak pojď, už tam chci bejt. Mám to krásnou zbraň. No a tam zase nejsem, ty vole, to je... Prděle, vole, to je tak na prd tuto. Já budu zase až na konci. A potom můžeme dát jenom oku, hoši. Cože? Potom můžeme dát jenom oku. No, dala vás nebaví. Ne. Jo, kamo, už to plentěte rychle. No, dobrý. Tak, máte vítězství a my jdem teďka za teroristy. To je strašná tma. Tak já jenom jdem do toho poslední kolo. Jo, dyťo. Já taky, kamo. Čekaj, já jim ještě hodím boty. Tak, ať maj. Čekaj ještě. Tak, já můžu, můžeš taky? Mhm. Nikdo, okej. Okay. Tak budou u slow motionu. A jde na to!
Hej, tak tohle jděte do prdele, že ale není vy s ničím jiným neumíte vylamit. Ty jak jsi si je vyndal, kámo. Ach, vylami, vy neumíte s ničím jiným než... To víš. To víš, to víš. Vrdi mi taky kváš, ať říkáš, že jaký pořádně hrát. Čekaj, já si přebiju. 130 nábojů si přebiju, to víš, ty jo. A nemám to znova. Tak to jděte do prdele, vole! Hej, vy ňuby, ňubové, vy máte těžký kuleč a jste dva, vy znamenáte, vy jste takový ňuby, že vy se dovolíte pro to ňubové. Kámo, ty držu, bo ty špeká, pro mě ta dřehavo, vole. Šel jste taky přes ten pláky radě a držbu. No. Každé hůbej vy kurvy tlustý do půjče, tam si to kurva. Já bych to zkusil. Ale dva dokonce tady byli. Rip. On se pak jmenuje bot Rip. Je tady někdo? Čau. Ne, já ti stěl do hlavy! Hej, Patryku, oni mají víc hapek než normálně, vole, protože já ho stěl do hlavy, vole. Já ho stěl do hlavy. Hapek, vole, fůr. Já ho stěl do hlavy. Netrefil jsi mě ani náhodou. Jo, přesně, kámo. Mě trefil, do hlavy, zbrkovníci. Mě trefil maximálně ten bod, hele. A to mám jakoby jenom minus štít, jo. Zdraví mu pořád plný. Jdem na to. Tak, zase to nikdo není, tak nic. Taková škoda. Ty já se nemůžu smát, aby se zase počíval, ty vole. K tomu věřím, hele. Dva, jedna. On fakt, on tě fakt zabil, kámo. On tě fakt zabil. No. Tak já končím. Ještě jednu, pojď ještě jednu, poslední. No hej Patriku, tak pojď poslední. Já už to fakt. Tak ne, bot rip. Rip. Bot rip je rip. Jo. Bum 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 bum. Oh, damn son, co to kurva? Oh? LOL. Teď už jsme neměli kuláček, kámo, nebo aspoň já nevím. Smoke, sweet, every day. Je to piče, já mám makačko. Já mám lávu. Ty jsi vystřídil? Počkej, nelesám. Jsem zpátky. Jo, je, počkej. On to fakt je ten zmrt. Au! Hej, ale vy jste hacký, vole! Vy jste hacký! Oh, počkej, on byl poslední. Ježišmarja. Já jsem ho tam viděl, ne, ale vůbec jsem to. Já jsem ho tam viděl, toho jízdíka, ale vůbec. Pojď. Rip. Tak vy už jste šli dva, jo? Jo. Co škoda? Hoši, tak špusty, vole. Oni šli rip. Plus, kuba. Oprič. Počkej. Jo, mám dva boty, tak počkej. Ještě tady buďte chvilku. Okej.
vlastně zabije. Mně ne, ale tak. Tak pánové, a zítra můžete čekat, že to bude na YouTube. Jsi až prdel, ne? Takže hezky pozdravte do videa, kdo všichni tady jste. Představte se, kdo tady všechno jste. Takže Vlčák 98, nebo jak se jmenujete, Mouky Jungry. Takže Patrik, Lojza, Lukáš, Lukička. No, takže Patrik, Lojza, Ivan. Ne, Karel má ještě, ale je to všichni ty. Hej, houbičko, ty fetovací houbičko, nebo houbička na nádobí, ale do piči, ani nevím, co si na nádobí. Fetovací ne, já mám rád modře světelkující houbičky. Aha, takže FETING! Tak a já se tady s vámi loučím, pokud se video líbí, nezapomeňte like, případně ověřte komentář a my se loučíme u dalšího videa, zatím čus! Nazdar!